fotbal a my slibujeme, že se budeme s Fabiánem dohadovat minimálně tak úspěšně, jako se podařilo 90 let armádě České republiky. Takže děkujeme, přebíráme a jsme za něj rádi. A ještě důkaz, malý důkaz svědomitosti našich pyrotechniků, taková drobnost, kterou tady našli mimo jiné, tak to je jenom to naší zahrádky.